vítám vás u nového videa a rovnou vás tak vítám i u nového roku. Už je to tak, je tady rok 2021 a já jsem se rozhodla, že začnu takhle rovnou z začátku natáčet nový video a takhle bych vám teda rovnou ještě chtěla popřát krásný nový rok dodatečně. Ať se vám splní všechno, co si přejete a ať jste plný motivace a ať se vám splní všechno, co si přejete. A hlavně teda hodně zdraví, to je to nejdůležitější, co se ukázalo i v tom předchozím roce. No, takže jsem vám takhle chtěla popřát krásný nový rok a chtěla jsem takhle začít natáčet nový video. A co je dneska v mém plánu, já se teď chystám k Vojtovi, je 11:30, ve 12:00 u něho mám být, protože prý bude vařit, měla jsem přijít na oběd, takže jsem zvědavá, co dobrýho mi ukuchtí, nevím, co vaří, takže to bylo velký překvapení. A rovnou k němu vezmu ještě dáreček dodatečně k Vánocům. My jsme teda Vánoce už spolu slavili, ale já jsem objednávala jeden dárek už někde v listopadu, ale bohužel nedorazil. Takže teď aspoň mít takovou radůzku i po novém roce. Takže už to mám zabalený a ten vezmu sebou. A řekla jsem si, že jak je nový rok a je po Vánocích, takže bych vám možná mohla ukázat nějakou moji radůzku, co jsem dostala k Vánocům. A s čím mám strašnou radost. Teď to vlastně v podstatě si budu brát sebou, tak vám ukážu, co to je. A podívám se takhle s váma o radost. Ta-da! Prosím pěkně, byla jsem tak hodná a dostala jsem od Ježíška, od Vojtíška tady tu úplně totálně boží kabelku. Já jsem jinou gesku měla, dostala jsem jim k 20. Ale jelikož jsem ji nosila fakt už často, tak byla hodně odřená a poničená. A Ježíšek si toho asi všimnul a asi jsem byla hodná, tak jsem dostala tady tu boží nádhernou kabelku. Já hlavně jsem nadšená z toho provedení těch uší tady, protože to můžete používat na dva způsoby, jako crossbody kabelku, ale i hezky přes rameno. A co teda jako zbožňuju tady těch kabelek je to, jak tu máte takovýhle krásný cestovní vak, takže když někam třeba jedete a máte těch kabelek víc, tak se to můžete schovat hezky do toho, aby se vám nezničila. Takže z toho jsem úplně nadšená a teď to je jedna top moje nejoblíbenější jedna kabelka, kterou teď všude táhám sebou. A můžu vám ji teda ještě ukázat před zrcadlem ty dva způsoby toho nošení. Takže tu kabelku můžete v podstatě nosit takhle, že si uděláte dvě ucha k sobě, je takový kratší. A to teda upřímně, musím přiznat, se mi to nosí asi nejlíp, protože já jsem často nosívala tu crossbody a líbí se mi, že tady je taková hezká změna, vypadá takhle hezky. A pak je teda ještě ten druhý způsob. A to samozřejmě, že takhle povolíte ty uši a můžete se teda takhle přes sebe. A to teda vypadá taky pěkně a můj bože. Jsem z toho nadšená, z toho velikou radost. Vy schválně dejte vědět, jestli vy jste typ kabelky nebo boty třeba, a nebo spíš jako na oblečení a tak. A nebo ještě samozřejmě šminky. No, takže já jsem taková kabelková. Tak tady mám teda ještě dáreček, co budu dávat dneska Vojtovi, co teda mi dorazilo, protože jsem to ještě dneska balila. A řeknu vám, měla jsem trochu problém s balícím papírem, jelikož já jsem všechny dodělala už o Vánocích a žádný jsem neměla. A teď jak jsou samozřejmě zase restrikce a nemůže se třeba prodávat balící papír v obchodních centrech nebo v potravinách a ani třeba drogeriích, tak jsem se bála, že se nakonec měla babička, tak jsem si půjčila od ní, ještě měla, nic jí zbylo, takže jsem to naštěstí mohla hezky zabalit takhle. No já si vám teda ukážu můj poslední takovou největší radůzku a to jsou bezdrátový sluchátka, který jsem dlouho chtěla, protože když třeba občas jedete MHD, tak já jsem si třeba občas zbrávala sluchátka, jenomže než jsem to klasicky vymotala z toho uzle, tak jsem třeba na třetí zastávce vystupovala a to bylo zrovna, když jsem rozmotala ten uzel, takže jsem se vlastně nikdy pak třeba neposlechla ty písničky
A já mám teď teda v plánu, že bych chtěla v novém roce běhat. Teď samozřejmě to počasí tomu úplně jako neprospívá, je sníh. Jako začátečník se mu úplně dost nechce. A nicméně mám z toho velikou radost a samozřejmě teď, jak to máme s těma Apple Watch, tak to k sobě hezky spolu funguje a jsem z toho nadšená. To jako i tvoje pěšky, jelikož je chci teď hezky využít a zrovna ze včera nasněžilo, takže doufám, že to bude taková hezká cestička, zasněžená a u toho chci využít ty sluchátka a chci poslouchat, takže... No a bych měla jít, protože už je 30. Tak bych nepřišla pozdě. Tak jo, takže já se s váma teď se tím rozloučím a pak se uvidíme spolu u dalšího záběru. To prosím pěkně vypadá s pejskama. Jeden je tady, víš? A? Hej, pejsek. Ráno vám přeju. Už máme víkend, dneska je sobota, je ráno, já jsem teda ještě taková trošku rozespala. Každopádně je sobota a my jsme si chtěli dneska udělat takovou hezkou dobrou snídaní. Hezký ráno, takže teďka máme v plánu, že se jdeme hezky pěšky projít, tak je to krásně zasněžený. Pro snídaní koupíme si naše hodně oblíbené šneky z mascarpone a se skořicí plná mňomka. A uděláme si taky hezký ráno, takže na to se moc těším a tak jen se vás můžu vzít rovnou s sebou. A jestli třeba u toho zrovna snídáte, tak vám přeju dobrou chuť. Tak jsem vám chtěla ukázat, co všechno za dobroty tady máme. Tady to je ten boží šnek z mascarpone a se skořicí, který je vynikající a jsme na něm závislí. Takže tam jsme si hezky vzali každá jeden. No a pak jsme si teda dali ještě domácí chlebíky s vajíčkovou pomazánkou. Tam jsme si teda dali také hezky na půl a k tomu samozřejmě nesmí chybět kafíčko a čajík jsme si udělali, takže jdeme na to. Tak, já se vám chci pochlubit s jedním balíčkem, který mi teďkon dorazil, nebo včera. Já jsem dokonce to vydržela, abych to natočila. A mám z něj neskutečnou radost, jsou to pro mě takový druhý Vánoce. Vůbec jsem ani jako nepředpokládala, že bych si to koupila, ale nakonec jsem se nějak prostě rozhodla a řekla jsem si, že si prostě udělám radost a koupím si to. A podívejte, tady to je. Nevím, jestli někdo z vás zná značku Gizu, tady je takhle napsaný. Pro mě to je takový love brand, miluju tu značku. V podstatě značka, která je pod jménem Negin Meselehi. Je to taková skvělá osoba, kterou mám strašně ráda, jako inspirativní. A tady vlastně na tom obalu i vidět. Negin vlastně má tatínka, který má Bee Garden, vlastně zahradu, kde vyrábí med. Má tam různé květiny a vypadá to strašně hezky. A jelikož Negin studovala marketing a chtěla potom to nějak spojit dohromady, tak jí napadlo, že udělá nějakou rodinnou firmu, že by chtěla dělat olejničky na vlasy právě který by obsahoval ten med, který tatínek vyráběl. No a jelikož to teda zkusili a je to totální pecka a všichni to zbožňují. Od té doby, prostě to už je pár let, co to vyrobili, tak rozšířili své portfolio a mají už i víc věcí. A já jsem to vždycky koukala a dostala jsem rok zpátky, myslím, od Vojty právě olíček na ty vlasy a byla jsem z toho úplně nadšená, prostě pane bože. A jelikož oni teďka mají každý rok nějakou akci,
Tak jsem byla zvědavá, co vymyslí letos, ale to spravíme se takovou vánoční edici, že měli pár takových speciálních produktů, třeba vánoční svetry, balící papíry. A já jsem na to furt koukala, strašně jsem si jako to chtěla poříct, pak jsem si říkala, že nebudu utrácet. Ale nakonec prostě nevím, co se stalo. A rozhodla jsem si, že si zítra udělám radost. A zrovna měli novinku, že i to mě napsáno, že pokud to objednáte do konkrétního data, tak vám to i zabalí do těch vánočních papírů, takže tady můžete vidět, jak krásně to vypadá. Takže to byla jedna z dalších věcí, co jsem si prostě řekla, ne, tak prostě objednám si to, budu to mít i zabalený. Takže fakt takový jako i dáreček, tak on krásně to vypadá. A já jsem se právě objednala dvě věci. Olejíček, který už mi teda dochází. A, takže jsem si řekla, že si ho pořídím. A tady to je vlasový parfém. A já vám k tomu řeknu víc, až to teda rozbalím. Tak pojďme spolu na to. A koukám tady ještě, že je ten vzoreček zdarma toho parfému na vlasy. Takže to je skvělý, to se taky hodí třeba na mamce do kabelky. Jsem teda dělala z papíru. Z papíry jsou fakt ale stejně boží prostě. A tady, už to mám. Podívejte se na to, jak je to boží. Tady to je ten nádherný, nejlepšejší olejíček na vlasy. Podívejte se, jak je to krásně dělaný, provedený, ta krabička. A tady, pozor, to je novinka, to jsem ani já neměla. To je, prosím pěkně, parfém na vlasy. Já jsem si vždycky říkala, jako jestli to není blbost, ale jelikož prostě totálně zbožňuju vůni toho olejíčku, to je strašně balzám na duši, jak to je krásně voní, tak jsem si řekla, že se prostě udělám radost a že zkusím i ten parfém na vlasy. Podívejte na to. Takováhle krásná flakonka, fakt krásně to voní, takže jako když někdo se rád o sebe jen spečujete, tak si myslím, že to je skvělá věc. Parfém normální, olíček do vlasu, když se třeba vykoupete nebo i potom, můžete ho používat i na suchý vlasy a pak takhle se navonět tímhle krásným parfémem na vlasy. No, já myslím, že to je boží. Ještě v rychlosti ukážu, jaký jsem tam měla vzoreček, což mi přijde taky jako paráda. Tady to je možná i super, když třeba cestujete, že si to můžete tam i přelejvat teda z té velké lahvičky. Tak to je paráda, tak to mám radost, vypadá i ten vzoreček vypadá moc hezky. Ahoj všichni, zdravím vás. Dneska je čtvrtek a my jsme se s Vojtou vydali na výlet na Černou Nisu. Takže jsme tady dva takový výletníci, já ti ukážu, Vojta. Tady pán je nespokojený, že musí mít čepici. No a samozřejmě kolem mě jsme nestihli autobus a nakonec jsme se sem dostali a je to tady úplně krásný. Tak jsem si řekla, že vás takhle vezmu dneska sebou, abyste si taky užili a pokochali se tou krásnou přírodou, protože jak i můžete vidět za mnou, je všude sníh a je to jak v nějaký pohádce, takže je to moc hezký a řekla jsem si, že vám to natočím, takže si užijte s náma Černou Nisu a Bedřichov. Bohužel to tady je uzavřený, takže tam nemůžeme, bohužel, to je škoda, ale je taky to teda krásný, je to teda koukám asi zamrzlý, nebo vypadá to alespoň,
podívejte se, jak máme nádherně. To je fakt tak jako v pohádce, já to říkám skoro každých 5 minut Vojtovi. Ale ještě je taková nádherně modrá obloha. Fakt je to krásný, krásný výlet. Dáváme pauzičku a já jsem vám chtěla ukázat, co všechno jsem vzala k jídlu, protože já vždycky, když jdu někam na výlet, tak musí být jídlo a hlavně hodně. Takže jsem u něho udělala bagetky s masíčkem, kuřecím, nivou a smaženou cibulkou. To mám strašně ráda, je tam i zeleninka, aby to nebylo takový jako hodně nezdravý. A ještě vám ukážu něco, co tam sebou mám. Tak jsem vám chtěla ukázat tady tu boží termosku, kterou jsme si vzali sebou. Já jsem ji dostala od Ježíška a moc za něj ještě, za ten dárek ještě jenom moc děkuju. Je taková krásná pastelová růžová barva. Vypadá to úplně, zase řeknu pohádkově, ještě takhle s tím pozadím. A akorát máme teda problém, že je to docela dost horký, jsme to nevychytali a je to ale až moc horký. Takže teď to chceme otevřít a snad to trošku vychladne. A pak jsem si vzala ještě tady ty dvě proteinové tyčinky. Je to od Nutrendu, ještě jsme je teda neměli, takže uvidím, jaký jsou, ale jako ty příchutě vypadají lákavě. Tady to je skořicový šnek a tady to... Je, ty jsi chtěla pana Kotu, ne? Já, to nemají. Je, no, tak jsem vzala špatnou příchuť Vojtovi, protože tam je pana Kota a jsem vzala čísky. No, to se omlouvám. Tak hned prosím pěkně chladíme. Vojto je hlavní chladič. Snad nám to za chvíli vystydne. A podívejte se na ten výhled, jaký máme. To je krásný, ještě nám vyšlo hezky počasí, že nám i svítí sluníčko. Tak je to fakt kouzelný. Tak z výletu jsme už dorazili domů. Já jsem ještě taková trošku rozsuchaná a bylo to nakonec docela náročný. Už jsme někde 8 km, a protože my zase tak to tolik neděláme, tak to na nás bylo docela dost. A jsem teď taková docela i unavená. Ale teda byl to nádherný, krásný výlet a určitě všem moc doporučuju. Kdyby vás to zajímalo, tak jsme teda byli v Bedřichově na Maleníku u Černý Nisy, u té vodní nádrže a bylo to tam teda moc krásný. Všude byla taková jako bílá peřina od toho sněhu a bylo to fakt kouzelný, takže moc doporučuji jako výlet. A pak jsme to završili tím, že jsme si ještě dali lokš sladký s povidly a mákem. Ten je tam známý hodně tím, že se prodává v jedný takový chatičce, chata Maleník. A tam právě prodávají různý dobroty, koláče. A tady ty lokše právě a tím jsou docela jako proslavený. Jestli víte, jak je Heidi, který dělal tu slepou mapu, teda slepou mapu, gastromapu, tak tam právě myslím i tady tu chatku dokonce i doporučoval. Takže jsme to takhle chtěli taky rovnou zkusit a ochutnili jsme teda známý lok, který jsme se sladký a byl teda dobrý. Takže kdo máte tady ty věci rád, tak určitě zkuste. A kdybyste to náhodou jeli, tak pokud byste jeli třeba autobusem nebo jeli autem, tak vlastně u toho parkoviště tam rovnou je jak zastávka, tak i parkoviště, tak tam hnedko naproti je ten stánek, takže byste ho určitě nepřehlídli. Takže to určitě doporučuji mít když tak nějaký peníze, nějakou hotovost u sebe, abyste mohli si tam koupit. No já bych se s váma rovnou takhle rozloučila u toho vlogu. Doufám, že se vám ten vlog líbil, že jste v něm třeba našli nějakou inspiraci, třeba právě na ten výlet. A já se na vás budu těšit u příštího videa, takže mějte se krásně a ahoj.